Máme tady fotbalové legendy a herce a právě tyhle dvě, řekněme, sféry se propojily v angažmá Tomáše Ujfalušiho, který, já nevím, jak je to dlouho, ale prostě ve filmu, který teď je v kinech, Asterix a Obelix Říše středu, dabuje Zlatana Ibrahimoviče. Podívej se na to, já ti to pak klidně předehraju, klidně pojedeme po těch krátkých větičkách, jo. Chtěli jste antiviruse, dal jsem vám antiviruse. Jo, to je dobrý, vole, tu moravskou, víš, to je dobrý, ale to funguje, to je dobrý, to je dobrý. Zlatan asi netuší, že má moravský akcent. Asi to netuší. Ne, no. Jak se k tomu dostal, mimochodem? No tak dostal jsem se k tomu přes Zdendu Mahdala, který ho znám, protože bydlí v Řeporích. Já tam mám vzoru okolností kamaráda, za kterým sem tam chodím na pivínko, takže s ním. No a zavolal mi jeden den, jestli bych do toho nešel. Mám takový dojem, že přede mnou oslovil médiu ještě, protože přece jenom znají se, byli spolu. Tuším, že do toho měl vstoupit i Honza Koller, tam by se to zase výškově souhlasilo. No a v podstatě já jsem byl třetí, který měl čas a říkal jsem, proč ne. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2TV Sport.